endele, vendele, tak i tak budeme si spolu hrát na honičky, na pohádky, pojedeme tam i zpátky. Ano, a je důležité, aby tu básničku děti znali. A oni pak společně dali jedním a druhým směrem. Oni pak to budou znát a budou se navzájem opravovat a tím vlastně utužují i ten kolektiv. Ano. Pak se chytí dohromady, udělají kruh, ano, rozpojí, udělají velké kolo, že už jsme roztočili to malé kolečko, uděláme velké kolo, máme tu své kamarády. A už to jede, už to jede, už to jede a můžete to říkat několikrát a zrychlovat. A urgujte na děti, že se nesmí roztrhnout, že musí mít pevné ty spoje, že jsme pevní kamarádi a jsme ta skupina, která vlastně i toho nejmenšího nebo problémového jedince potřebuje. Ano. A stát, a tady ano, to stát je úžasný takový mechanismus, kdy to dítě, který se nastartuje na pumpe, upouští tu agresi, ano, odbourává to stres tím během a už to jede, ano, takový ten hnací motor a najednou se zastavit.